Tak trenére máme za sebou týden přípravy letní, tak jak to zatím vypadá s týmem? Já si myslím, že to vypadá dobře. Máme sice týden, ale vlastně dneska přišli reprezentanti, kteří nás doplnili, kteří měli další prostor kvůli reprezentačním povinnostem, ale já myslím, že všechno probíhá dobře a kluci zvládají trénink a jsou poctiví. První trénink po dovolení se blbě užívá, abych se rád užil, a ono se většinou blbě dechá, takže to nebylo úplně jednoduchý, navíc je docela teplo, ale samozřejmě už jsem se těšil, trénink to byl pro nás, ty, co jsme se zapojili dneska, takový jakoby rozjezdový, kluci už týden potrénovali, takže v pohodě. Já si myslím, že všichni pracují velice dobře a otázka dalších dnů, že to bude lepší a lepší. Zeptám se na zdravotní stav některých hráčů. David Lafata přijel, že po dovolený, taky měl zranění. Marek Matějovský netrénoval, tak jak jsou na tom kluci? Tak bohužel pár otazníků tam máme, že ať je to Radek Kováč, Mára Matějovský a teď abych na někoho nezapomněl, David Lafata s kolenem. Takže teďka si myslím, že čeká se na další magnetickou rezonanci a tam by měly být další nějaký výsledky, takže věříme, že s Davidem to bude v pořádku a Kova se taky brzo dostane zpátky do tréninku s Márou Matějovským, takže pevně věříme, že na soustředění v Rakousku všichni fit a zdraví a budou moc dobře trénovat. Dneska si vlastně poprvé mě mohl trénovat s novejma i klukama, tak jak je na tebe zanechali dojem? Dobré, tak ono teď v té přípravě se to vždycky jako trošku složitě hodnotí, protože každý si tou únavou prochází trošku jinak a dneska jsem se bavil s Kenem, s novým útočníkem, který říkal, že měl měsíc volno, tohle je jeho asi druhý nebo třetí trénink, tak potom samozřejmě to tělo nefunguje úplně tak, jak by ten hráč si představoval, ale měli jsme tam dneska i hru a všichni ty noví se mi jevili jako dobrý posily. Kolikrát víc než tělo je potřeba, aby si odpočinula ta hlava, aspoň já to tak u sebe vždycky vnímám, takže jsem teď opravdu jako 14 dní chtěl o fotbale vědět co nejméně a skoro se mu i vyhejbat, takže schlídnul jsem nějaký zápasy 21, ale aktivně jsem se nějak nezapojil, chtěl jsem si fakt odpočinout a zase se na fotbal těšit. Kluci z 21 by se měli napojit středa, čtvrtek tenhle týden.